Přátelé, já vás zdravím u dalšího videa. Dneska tady máme výjimečnou káru, kterou jsme si přivezli z Peugeotu Unicom v Kolíně. A dneska se podíváme na tenhle krásný Peugeot 508. Co se týče vzhledu, tak si myslím, že prostě nemůžete najít člověka, který by řekl, že to auto prostě není krásný. Slovo krásný se tady objeví dneska víckrát, protože ten design se prostě Peugeotu podle mýho názoru strašně poved. Když už bych jenom zmínil to krásný světelný podpis, kde jsou ty linky, které by měly indikovat drápy lva ve znaku, nebo ten krásný nápis 508, což je taky jakoby v té třídě něco novýho. Myslím si, že moc značek to na ten systém nepoužívá, nebo nejsem si toho vědomý. Máme tady standardní 18-palcový kola, který máte ve standardu v tomhle GTčku. Je to 235-45R18, což je taková rozumná volba. Tak to je tak jako k exteriéru asi všechno. Líbí se mi ty svalnatý tvary, líbí se mi ty detaily, prolisy v kapotě, ve střeše. Líbí se mi, jak to auto není až tak nízký, má poměrně vysokou světlou výšku a přitom působí strašně nízko a aerodynamicky. To se mi fakt líbí. No a my se jdeme projet, takže jdeme na to. A ještě k zadku auta, abych nezapomněl, ty prdelky si všimne prostě taky každej. Ten světelný podpis, když vás to auto přivítá, a ty krásný dva loufy, toho si prostě každý musí všimnout. Tak jedem. Já když jsem poprvé viděl tuhle novou 508 na internetu, když vyšla, tak jsem ji prostě chtěl vyzkoušet. A jsem hrozně rád, že díky pobočce v Kolíně se nám to povedlo a máme tady tuhle 508. Exteriér jsme si probrali. Mrkneme se teda do interiéru. Interiér se vám nemusí líbit. Mně se osobně líbí, že je takový futuristický, je prostě jiný, a to já mám u aut rád. Kaprička přístrojů je nad volantem, volant je kvůli tomu menší a je nahoře sešikmenej, stejně jako dole. Je dvouramenej, zase trošičku jiný, mně se to osobně líbí. Měl jsem trošku obavy z toho výhledu na té kapričky přístrojů, ale byly to docela plané obavy, protože já to mám tak akorát. Akorát si myslím, že lidi 170 cm a míň už by mohli mít problém, protože se budou chtít dostat vejš a budou si muset dát volant níž a už to pro ně nebude úplně pohodlný. To si myslím, já třeba se mýlím. Myslím si ale, že 170 a vejš úplně bez problému. Já mám 178 a mám to úplně akorát a jsem člověk, který sedí jako hodně nízko, takže si myslím, že většina z vás bude vejš a uvidí to úplně v pohodě. Co se mi tady taky líbí, jsou ty odkládací prostory, je jich tady docela dost. Jsou docela dobře přístupný, takže auto není
až tak nepraktický na to, v jaký je třídě. Trošku horší je posest vzadu, to jsem vám asi nestihl natočit, ale když to řeknu úplně zjednodušeně, vzadu člověk maximálně mojí vejšky. 180 čísel už se tam nebudete cítit dobře. 180 a míň už bude bez problémů a vejde zase v pohodě. Vepředu mám nad hlavou ještě skoro 20 čísel místa, takže dvoumetrový člověk by se sem furt ještě měl krásně vejít. Zase záleží, jak tu sedačku nastavíte, ale myslím si, že vepředu vůbec žádný problém. Tohle auto je spíš pro ty lidi vepředu. Není až tak praktický. Ale co vás bude strašně bavit na tomhle interiéru, tak je třeba masáž sedaček. Přátelé, to je thajská masáž. Tady už chybí jenom ten happy end. Ten vám to neudělá, ale jinak je to skvělý prostě. Jo. Sedačky masírujou spolu se i řidiče. Máte prodloužený podsedák, který si můžete vysunout až o dvě nebo o tři polohy. Je to zhruba 4 cm. 4-5 cm to vysunete krásně. Prostě interiérově já osobně nemůžu nic vytknout. Měkký plasty, všechno krásně slícovaný, nevrže to. Až pod madlem vidíte nějaký tvrdší plast, kde už vám to nevadí. Třeba například Superb má tvrdý plast i tady u madla. Tady se to neděje. Je tady taková ta imitace dřeva, takový ten dekor. To se mi taky docela líbí, sedí mi to sem. Černý vnitřek. Perfektní kožený, teda kožený, polokožený sedačky. Má to kožený akorát to vedení, ale jinak je to Alcantara. Je to velice příjemný. A když jsme u té velké příplatkové výbavy. Tohle je motor 1.6 a je to verze GT. To znamená, že to je to nejlepší, co můžete mít. A hned se dostanu k té cenovce taky. 1 300 000 korun, necelých. Já vím, uklidněte se. Jo, řeknete, že to je moc, řeknete si, sakra, teď je tady Peugeot. Tak za prvý, Peugeot není vůbec špatná značka. Ten, kdo odlišuje auta jenom podle značky, tak rovnou vypněte video a dál na to nekoukejte, protože takovýhle lidi si myslím, že nemají mezi nadšencema do aut vůbec co dělat. To auto je prostě dobře udělaný a zatím si stojím. Takže vůbec takový ty předsudky, je tohle Francouz, nebrat, blbost. Za mě určitě ano, Peugeot, dobrý auto. A nelekejte se s tou cenovkou, ta cenovka je pouze ceníková. Když jsem se bavil s dealerem, jak to funguje, tak mi odkryl takovou tabulkovou politiku, bych to nazval. A importér nebo importér Peugeot jako takovej vlastně dealerům trošku svazuje ruce a vy můžete na to auto krásně, na tohle auto dostat slevu úplně bez problémů 150 000 korun i víc. Tohle konkrétní auto třeba už je braný jako ojetý, protože je to předváděčka, má to 4 000 km teďka asi. A už teďka ho dealer prodává za 870 tisíc korun, což je sakra pod cenou. Jasně, má něco na to, ale když si půjdete koupit úplně nový v této konfiguraci, tak není problém ho sehnat už za 1 000 000. A to je sakra rozdíl proti té strašlivé ceníkové ceně. A teď se zase budete chytat za hlavu, budete si říkat, 1 000 000 je furt hodně. OK, je tady plná výbava. Je tady všechno, co si vzpomenete. Má to krásnou kameru, která vám teplotně vykreslí, kde je zvěř ve křoví nebo kde jde člověk. Je to za příplatek i v této výbavě sice, ale prostě tady to je v tomto konkrétním autě. Ty sedačky jsem zmiňoval, infotainment s lepšíma reprákama, fokal, skvělá záležitost, skvělá odezva na plyn, motor má v 1.6 v této silnější verzi 165 kW, což je 225 koní a je to znát, jede to fakt moc příjemně. Není to na závodění, prosím vás, nepleťte si to s nějakýma GTčkama, hot hatchema. Tohle to je limuzína, která má jenom mít trošku výkon na to, abyste na té dálnici snadno předjeli. I když na okresce s tím taky byla trošku sranda. Na té okresce to bylo takový, že tomu to se moc nechce, není na to dělaný, ale tu zábavu si s tím taky užijete. Co mě tu trošku mrzí, ten automat je 8-stupňový. V Citroenu C5 jsem ho měl docela rád, ale tady na tu dravější jízdu není dobrý. Já bych tady fakt postrádal čistě manuální řazení. Tím nemyslím manuální řazení jako manuál, ale automat s tím, že bych si mohl volit pádlama pod volantem, který tady jsou, ale ten systém mi to nedovolí. On mi do toho furt kecá. Furt mi tam sám něco řadí a to mi prostě trošku vadí.
to je škoda, protože když už se svezete po té dálnici, kde vás to nenutí nějak zrychlovat extrémně, nějak extra řídit, zapnete si hlídání v pruzích, zapnete si řízení, ono vám to samo navádí, samo se to rozjíždí, samo to brzdí, adaptivní tempomat to krásně hlídá, fakt to hezky jede, nemusíte dělat skoro nic, takhle se natáhnete, zapnete si tu masáž, ale pak, když vyjedete z té dálnice, chcete se trošku projet ještě předtím, než zajedete k domovu, třeba 30 km, dáte si ten režim sport, auto jede velice pěkně, podvozek je super, nezávislý zavěšení kol, podvozek příjemně tuhej, ale pořád dost komfortní, ale prostě zabije to ta převodovka, vy prostě nemůžete řadit, jak chcete, a to je trošku škoda. Přitom já si myslím, že to je jenom software, převodovka jako taková vůbec není špatná, řadí lehce, docela rychle, jenom občas při rozjezdu mám pocit, že se jí jako nechce, jako kdyby tam ty koně nebyly, nic a pak forsáž prostě, jo. Je to asi schválně, aby jako nedostala takovej čout, protože prostě, nevím jak to říct, mám z toho ten pocit, že to je dělaný jako preventivně, abyste jí zbytečně neničili. Prostě ten rozjezd prvotní, kdy dáte ten plný plyn, jak se nic moc neděje, musíte fakt dát hodně plynu, aby to trošku vyjelo. A není to ono. V Praze a takový ty místa, kde potřebujete rychle do kruháče, tak to není úplně ono. Na dálnici ovšem tohle auto je jako ryba ve vodě. Prostě nádherně jede, korouťáku máte na rozdávání, že byste ho mohli rozdat ještě dalším autům. A je to hrozně příjemná jízda. Volant mi padne dobře do ruky, sedí se mi příjemně. Prostě všechno, co očekáváte od auta střední třídy, tady je. Možná bych měl ještě jednu výtku k autu ve střední třídě, co tady není úplně udělaná na 100%, a to je odhlučení interiéru. Nechápejte mě špatně, to auto není vůbec hlučný, jo? Je odhlučený docela dobře, ale podle mě trošičku je tady slyšet to, jak máme bezrámový okna. Na druhou stranu je to designově nádherný a každý si prostě všimne, že máte bezrámový okna, a jediný, kdy poznáte ten větší jako hluk, není to aerodynamický hluk, ale je to to, že projedete kolem kamionu a cítíte, že jste kolem něj projeli, jako by to trošku zaslyšíte. Když to normálně ve střední třídě tohle není. Což je trošku škoda, mně osobně to až tak nevadí, záleží, jak moc máte rádi to ticho. Tak, teď si zkusíme motor. Ten motor je nádherně prostě. A můžete nadávat, že to je jenom 1.6, že to není 2 litr, že to nemá 280 koní jako Superb. Nemá! Ale kolik jezdí Superbů po silnici a kolik těchto krásných 508, řekněte mi. To je prostě, už jenom proto, že v tom nejezdí každej, bych si to prostě chtěl koupit. Mně se to líbí. Mně se to auto prostě líbí. Nemůžu upřít, že ne. Líbí se mi moc. Škoda, že prostě nestojí ještě o malinko míň, pak by byl bezkonkurenční, ale zase na druhou stranu, co je jako drahý, jo? Když si to tak vemete, tak oktávka 1.6 TDI ve hodně dobrý výbavě se střešním oknem, s Kolumbusem, ze vším, stojí skoro milion. A vy za tyhle ty peníze jste schopný mít tohle všechno. Takže ještě lepší výbavu, mnohem lepší a zajímavější vzhled než nějaký oktávce, mnohem vyšší výkon a slušnou spotřebu. Já s tím mým brzda plyn jezdím pravidelně za 10 litrů. Včetně natáčení. A toto auto nešetříme. Já si myslím, že realita bude bez problému 8 litrů. Takže 508 za mě dobrý, když tak jako přemýšlím nad tím, co bych ještě měl vyzdvihnout nebo pohanit, hodně, ale hodně mě zklamala couvací kamera. To její rozlišení je opravdu hrozný. Zase na druhou stranu, abych ji jenom nekritizoval, má skvělou světelnost. Když jsem v noci couval u baráku, opravdu temno, žádná ulice, my tam nemáme ani lampu, tak jsem krásně viděl tu zeď
kolem který jedu a že k něčemu prostě couvám tu trávu. Světelnost byla opravdu dobrá. Otázka je, jestli je to tou kamerou anebo zadníma světlama. To jsem nezjistil. To takhle sám nepoznám. Ale důležitý pro vás je to, že prostě světelnost té couvací kamery je opravdu excelentní. To musím uznat. Takže jsem jí to ochotný vlastně taky odpustit, to, že má trošku horší rozlišení. Já si osobně myslím, že prostě ty kamery mají rozlišení už roky stejný, jenom ty displeje se zlepšují a zvětšují a proto se nám to zdá horší. Já to mám snad v každém druhém autě, že se mi zdá rozlišení kamery nic moc. Jak už jsem zmiňoval v té příplatkové výbavě tu infrakameru, tak dokáže vykreslovat jak chodce, tak zvěř. Ty chodce vám to, nebo ty překážky vám to dává ještě do takového čtverečku. Já doufám, že to stihnu natočit a ukážu vám to. A doufám, že se na to teďka koukáte teda. A vypadá to fakt suprově a fakt si to všimnete. A obrovská výhoda těch budíků, které jsou nahoře, je, že je máte takřka vzorným poli. Vy vlastně nesjíždíte očima dolů, takže opravdu můžete koukat krásně pravidelně dolů nebo dolů v tom vzorném poli na ty budíky a kontrolovat, jestli tam ta zvěř neběhá, jestli je všechno v pořádku a je to fakt suprová věc, suprová vychytávka, opravdu. Jak nemám rád některé moderní věci, tak tohle mě fakt bavilo, to je super, to bych snad dal do každého auta. Asi jako hlídání mrtvýho uhlu, to bych dal taky povinně do každého auta, protože to už mi dvakrát zachránilo krk, přiznávám, prostě se mi auto schovalo do toho mrtvýho úhlu, stane se to, bliklo to na mě, hodil jsem to zpátky, prostě reflex a opravdu tam bylo auto, jo. Možná bych si to všiml, když už bych byl třeba někde dál, ale už se mi opravdu stalo, že mi tam minimálně jednou, dvakrát zachránilo kůži. Ne teda v tomto autě, v jiných autech, ale je to skvělá věc, opravdu. Je to skvělá vychytávka. Jsem rád za to, že to ty dnešní auta mají. Ale těch aut je taky furt víc, takže dřív to tolik asi nehrozilo. Co bych ještě dodal, přátelé? Určitě jsem na něco zapomněl, takže se ptejte v komentářích. Nebojte se ptát na cokoliv, rád vám to zodpovím. Někdo se tam ptal na Facebooku na velikost nádrže. Nádrž, nevím přesně, ale myslím si, že je klasika něco kolem 55 až 60 litrů, protože když jsem měl půlku nádrže, tak jsem tankoval 25 litříků a měl jsem zhruba ještě půlku, takže klasika 55 tam bude nějaká. Spotřebu se někdo ptal, myslím si, že realita je 8 až 10 litrů podle prostě nohy, když na to budete fakt šlapat, tak zvládnete i 12. Ale zase na druhou stranu, musíte si uvědomit, je to 225 koňový auto. A ještě mám pro vás jednu zajímavou věc. Když tady bude dost palců nahoru a dost komentářů, jakože vás to bude zajímat, tak si toto auto můžeme půjčit ještě v kombíku a ve 2-litrovém dieslu 180 koňovým. A já si myslím, že by vás to hodně mohlo zajímat. Přece jenom ten diesel se k takovému typu auta hodí možná víc, i když já bych tenhle benzín bral všema deseti, protože zase jede líp. Prostě jede. Ale chápu, že ten, kdo hledá polikač kilometrů, tak trošku řeší tu spotřebu. A přece jenom těch 6 litrů je příjemnějších než těch 9, 10, 8. Takže to zcela chápu. A když tady bude dost palců nahoru a dost komentářů kladných, tak půjčíme si toho kombíka. 508 v hodně podobný pěkný výbavě a v té 2-litrový naftě 180 koňový. Když koukám na hlavici řadící páky, zapomněl jsem zmínit, že tady máme i automatický parkování, to jsme teda netočili, ale jenom jsem chtěl zmínit, že to tady za ten příplatek je a že tohle konkrétní auto se prodává za těch 807, což je prostě super. Upřímně vůbec bych se nebál koupit si auto, který má najeto do 5000 km a je to předváděčka. Furt to není novinářský auto. Novinářské auta si myslím, že jsou větší chudinky, protože každý novinář tomu prostě furt dává plný kotel. Jediný novinář, jakoby, tak který to řídil jsem byl já, by se dalo říct, ale já nechci se považovat za novináře, spíš mi to připadá jako urážka toho značení. A je to vždycky tak, že přijde zákazník a oni se s ním svezou třeba 20 km, 10 km kolem prodejny a jedou vždycky s ním. Jenom VIP klienti to dostanou třeba na víkend. Plus já jsem to teď dostal na týden teda, abych pro vás natočil to video. Takže nebojte se, ten nájezd není takovej, že by do toho set nějaký novinář, huntoval to prostě, pak hned další a zase plnej plyn, ne. Vždycky tam seděl vedle toho člověka, ten prodejce a samozřejmě si to auto hlídají, oni ho potřebují prodat v co nejlepším stavu. Takže tak. Jinak auto se mi opravdu líbí, jsem rád, že nám Peugeot vyšel vstříc a těším se na další recenze a na další interakci s váma.
tak se mějte fajn, hoďte mi tam palce nahoru, nějaký odběry, pokud jste tady nový, mějte se hezky a nebojte, za týden tady máme další auto. Čau.